Věci, které bych já sama nenosila, ale na ostatních se mi líbí. Caprice. Tohle je trošku lež, protože já bych si na sebe vzala, kdybych je dokázala nastylovat. Strašně se mi líbí černé, vypadá to úplně šik, je to strašně pěkné. Dlouhé sukně, které jsou pokotníky, vypadají hrozně dobře, ale já jsem malá a ještě mám hrozně krátké nohy, že mi přijde, že mě to tak jako zvláštně uzemňuje a že mě to úplně nelichotí. Vysoké holky v dlouhých sukních, vypadá to výborně. Sukně na kalhotech. A možná je to tím, že nemám jakoby sukni na to, možná jenom nejsem dost odvážná na tohle. A možná jenom bydlím v moc malém městě, proto si tak přijdu. Zlaté šperky. A tady budu trošku lhát, protože jsem nosila poměrně nedávno ještě zlatou. A já bych byla strašně in denial o tom prostě, když jsem začala nosit zlatou, tak jsem byla úplně jako, že ne, mně sluší zlatá, já miluju zlato, mně se líbí zlatá je prostě moje. A pak jsem se začala bavit s kamoškou, která primárně nosí stříbrnou, ale nějak jsem o něm začala přemýšlet a došlo mi, že v mojí barvě pleti prostě ta zlatá nesedne tolik, jak ta stříbrná, takže jsem se vrátila zpátky k stříbrné. Tak jo, buddies, to máme všechno. Napište mi svůj názor do komentářů. Se mnou souhlasíte, nesouhlasíte a já se na vás budu těšit příště. Pa, pa.